Tak dobrý den, je tu další díl Deep Talks. Dneska je mi ohromnou ctí tady na natáčení uvítat Eduarda Marka. Dobrý den. Dobrý den. Já se pana Marka dovolím představit v pár větách. Narodil se v roce 1917, takže nedávno oslavil 101. narozeniny. Narodil se na Žižkově a od mládí byl člen skautského hnutí. Vlastně v jeho celém životě, který jsem si musel takhle celý rozpracovat, tak jsou zobrazeny de facto celé dějiny 20. století. Takže za druhé světové války pomáhal Židům, byl zatčen gestapem, a pak byl odsouzený na 3 měsíce. Málem se dostal do koncentračního tábora, ale díky pomoci pana tlumočníka dostal 3 měsíce. A potom se účastnil pražského povstání aktivně v roce 1948 odboje, kde potom byl v roce 1949 zatčen a odsouzen na 10 let. De facto potom si odseděl v uranových dolech 7 let, pak vás propustili. A potom se vlastně zasloužil obnovu skautské organizace jak krátce po roce 68, tak po roce 89. Takže takový krátký shrnutí, co jsem si našel ve vašich životopisech. Takže ještě jednou dobrý den. Tak, a tolik k úvodu. A já bych se rovnou zeptal, takový dlouhý život, co si z něj odnášíte jako nějaké důležité lekce? Protože jste prožil strašně moc věcí, tak jaké důležité lekce si z toho života odnášíte? No tak já jsem se narodil na Žižkově a bydlel jsem do 25 let, jsem bydlel na Havličkově náměstí. Pak jsem se oženil a pak začalo stěhování. No, protože můj tatínek měl, tenkrát se tomu říkalo realitní zprostředkovatel, to teď tomu říkají realitní kancelář. Jo. A to měl na Žižkově. No a tak, protože už byl hodně starý, tak chtěl, říkal, že to je zlatý důl, takže že to nedá nikomu cizímu, že to musím převzít já. Tak, ale potřeboval jsem mít za sebou vojnu, tak jsem šel dobrovolně na vojnu. K prvnímu leteckému pluku jsem nastoupil, do Kbel ještě a pak do Hradce. No a tam jsem prodělal obě mobilizace. No a z té mobilizace potom jsem byl propuštěný o něco dřív, protože nám říkali, že jsme neporažená armáda, že zbraně Němcům předávali až naše nováčkové, tak že my jsme se s nimi nestřetli vlastně. Já, jestli se můžu u té mobilizace pozastavit, vy jste chtěli jste bojovat? My jsme chtěli bojovat, protože nám bylo 20 roků, že jo, a v těch letech člověk si to představuje úplně jinak. Tak jsme si nepředstavovali, že to bude na léta. Mysleli jsme, pak jsme si říkali, celý svět jde s námi, tak to bude za nějaký měsíc nebo za rok hotový. Jenže to pak vypadalo jinak. No a my jsme si mysleli, že naše armáda jako je slavná, ale když ona byla, ovšem na tu naši velikost. A pak když jsme viděli, když přelétávali německý bombardňáky, takže oni byli rychlejší jak ty naše stíhačky. Tak jsme říkali, tak proti tomu, kdyby jsme bývali dlouho, asi nebojovali. Tak jsme vlastně potom uznávali, že naši velitelé udělali správně, že se dohodli a že se postavili proti. No ono taky bylo problém jít se Sovětským svazem jako přítel. A nic jiného jim nezbývalo, protože aby Hitlera porazili, tak potřebovali být jednotný. No jenže potom se to ukázalo po válce úplně jinak zase, protože oni byli spojenci, ale mysleli si, že budou vládnout všude. Potom... Ještě když se vrátím teda k té druhé světové válce, tak vy jste pomáhal
nějakým židovským rodinám svými penězi? Já jsem měl, tatínek obchodoval s těma obchodníkama žižkovskýma a tady tam bylo několik židovských rodin. Takže když potom, tak mě pokládal za povinnost, že se s nima živil, takže byl jim pomáhat. No a tak já, když jsem se vrátil z vojny, tak oni říkali, my už nemáme peníze, tak ty jsi na řadě ty. Takže jsem pokračoval potom já. No tak jednak na peníze se tak nekoukalo za války, protože se potřebovalo přežít, že jo. Ale hlavně Židům bylo o to, aby je někdo jako pozbudil, pač oni nepočítali s tím, že je budou popravovat. Oni počítali s tím, že je to jenom zesměšnění, že je, to jsou jenom pro ně urážky, ale že se zase sejdem tak s tím jedním kamarádem, který měl taky realitní kancelář, tak s tím nějaký Reitman, tak s tím jsme se domluvili, že si otevřem firmu potom, až bude po válce. Tak on byl na židovský obci zaměstnaný, tak on potřeboval informace. Tak z toho důvodu, jako jsem já musel do organizací, do kterých bych ani nikdy nešel, abych získával informace. Ovšem stejně to dopadlo špatně, no. Takže vás gestapo zatklo? No, protože se jednalo o víc lidí, tak toho Reitmana to zatkli, ale ten nic neřekl, ale jednu starou paní, kterou jsme podporovali nejvíc, tak tu asi nějakou vrazili a to na mě řekla, takže já jsem, ale akorát gestapo mě vyšetřovalo a poslali mě k soudu. Protože to byl začátek války, tak oni vítězili na všech frontách, tak ještě byli tak jako u těch soudů mírnější. A ještě nebyli tak ty soudy zaběhlí. Takže u soudu mě obhájce říkal, nechte to na mě, já vás toho dostanu, protože z těch ze Židama, na to je 2 roky kvincida, to by se šel na 2 roky do koncentráku. A já vás toho dostanu. A tak jim říkal, že se mě nejednalo o Židy, že se mě jednalo o obchodování. Tak z toho důvodu mi dali jenom ty 3 měsíce za to. Jste měl poměrně štěstí s tím? No, já jsem měl navrženo víc, no, ale pak u soudu, u Landsgerichtu potom mě dali ty 3 měsíce. Takže to byla druhá světová válka. A pak jsem se chtěl zeptat na vlastně pražský povstání, protože dneska máme 8. květen. Pražský povstání. No, tak ještě než se ozvalo, ještě než bylo pražské povstání, tak už se vědělo, že je konec, tak naši přátelé zavírali různý ty kasárna. Takže já jsem se napojil v Karlíně na policii a policie obstarávala zbraně. Tak ty měli plnou garáž zbraní, policajti. A já jsem měl na starosti sehnat lidi, který bychom vyzbrojili. Jenže jsme měli převzít kasárna karlínský. No a velitel policie nás organizoval asi 20 a přišli jsme ke kasárnu a ten velitel kasáren nám vyšel naproti a podával si s námi ruce a mluvil s námi česky. Říkal, my jsme Rakušáci, my Hitler kaput, my už koukáme, aby jsme byli doma. Když na nás nebudete střílet, tak my na vás taky ne. Takže my jsme měli vyjednaný už v karlínských kasárnech, tak když se volal rozhlas, tak jsme mohli klidně vysílat lidi ozbrojený s autama kolem kasáren a nechali nás, by si nás nevšímali.
takže se tím podařilo několik aut dostat až k rozhlasu. A v tom posledním jsem měl být já a byl jsem odvolaný, potřeboval něco ten nadporučík a říká, a oni mezi tím ujeli. Tak jsem se s ním dohadoval, že mě vlastně zarazil, že já jsem chtěl jít bojovat k rozhlasu. Já jsem ti zachránil život, protože u viaduktu na Žižkově je celý to auto postříleli SSáci. Ty se táhli ze Žižkova z té Pražačky. No a v Karlíně to bylo tak, že další z Boleslavy táhli SSáci další přes Karlín a zastavili se v kasárnech a chtěli s vojákama udělat nějaký akce, chtěli prostě postřílet nějaký lidi v Karlíně. A to už jste byli vy v těch kasárnách? No a ten velitel kasáren říkal, já jsem německý důstojník a slovo německého důstojníka platí. My jsme s nimi se dohodli, že tady žádno proti ním nic dělat nebudem. Tak oni je zarazil, oni nemohli si nic dovolit, protože tam bylo 400 vojáků těch kasárnech. Aha. Tak táhli, to jsem viděl z okna. V okna a jsem to hlásil k Kutluvašlovi, jsem byl ve spojení jako spojíka mezi policií a vojskem. A telefonicky jsem podával zprávy z Karlína Kutluvašlovi. A to jsem je viděl, že kolem policie šli za sebou plně vyzbrojení v zástupu a táhli přes Karlín na Masarykovo nádraží a tam je ten památník, kde každého 10. zastřelili. Tak se pomstili tam, takže nemohli v Karlíně. Takže nás vlastně zachránili ty německý vojáci rakouský. Ty z toho karlínského? Ty akce. Takže to bylo povstání pražský? Tak říkám, že bych býval padnul tam u viaduktu, a takže by byl slavný. Takže je to lepší takhle. Tak pak přišel únor 48. To pro vás bylo taky náročný období. No to my jsme založili ilegální skupinu, a poněvadž jsme ji zakládali v Karlíně u mě v bytě, tak jsme zatím byli napojeni na mosteckou slachovou skupinu. A ta skupina měla na starost převádět vládní činitele. Tak v té době ta skupina, kterou jsme byli napojeni, tak převedla kancléře Smutného. To byl kancléř prezidenta Beneše s celou rodinou. A to už bylo 49. Začátek 49. On tady zůstával ještě sloužit dál. Protože ho tady nechávali a pak no a přitom jsme byli ale napojeni taky na francouzskou špionáž, na to ved generál Prchala a jeho rezident byl nějaký Pekelský a ten Pekelský nám poslal agenta sem Lederera, kterýho jsme přechovávali. No a tím se na to přišlo, jeho zatkli a pak zatkli i vás. Pak nás zatkli všechny. Takže k dalším akcím už nedošlo u nás, přestalo to ta akcí tahleta. Jenže mně se předtím ovšem podařilo taky dostat za hranice jednoho hocha, malýho, protože jeho tatínek byl generální ředitel továrny SKF na Kuličkovy ložiska, inženýr. No, já si vzpomínám. A ten byl tenkrát už v zahraničí, ten zůstal ve Švédsku a Švédové ho nasadili do Spojenou Evropu, to ještě bylo to Benelux ještě. A tam měl jako expert měl mít na starosti
výrobu kuličko, zjednotit chtěli ty kuličkové ložiska pro Evropu. No a tenhle, takže on byl v zahraničí a jeho paní mi říkali, já se tam dostanu přes Rakousko a přes Dunaj, to už mám spojení, ale já se bojím toho malého, tomu je 10 let, já se bojím. A vám se to podaří, mu to nějak zachránit. No tak já jsem měl všude známý a tak jsem měl mezi komunistama známý, který, tak byl třeba sport měl velitel sportu, který jako tak se moc do politiky neplet a u něj tajemníkem byl jeden můj scout ze Žižkova. A já jsem říkal, kluci, on tam je, já tam za ním dojdu, Stárek se jmenoval, já tam jdu za Pepíkem Stárkem, tam nechoď, to je bolševik, ten je tam nasazený. Já potom, to nevadí, no tak mě vyhodí. Tak jsem tam šel a on říkal, a co bys potřeboval? A povídám, já potřebuju, protože ty moje známy už jsou v zahraničí a já tam potřebuju dostat desetiletého. A on říkal, tak to zařídíme, pošleme ho na léčení do Švýcarska. Aha. Poslali ho jako na léčení a tím se zachránila celá rodina. Inžinier Kovařík se jmenoval ten co byl. Já si ty jména pamatuju, protože se s tím stále zabývám. Neuvěřitelnou paměť, jako ve 101 letech. No. A ten mladý potom to tam převzal po tatínkovi, tam doštudoval. No, ale s těma jsem se už nesešel, protože oni měli jiný starosti taky. A my taky, my jsme tady koukali to vydržet. No, vy jste v roce 49 byl odsouzený na 10 let, tuším. No, navrželi mi do životí a případně, 25 případně do životí. A poněvadž jsem zatvrzele zapíral, tak jsem dostal jenom těch 10. No. No a potom Zápotocký nás pouštěl všechno na podmínku. Takže jsem dostal po 7 letech domů. Jaký to bylo v porovnání, když jste zažil jste to vlastně německý vězení a pak to komunistický vězení? Tak... No tak... Já myslím, že to komunistický byly horší. Horší. Protože podle toho, kam jsme se dostali, oni byli vyškoleni, tam to byla válka, to bylo něco jiného. Tak tím šlo o to vítězit na frontě. Tam jim tak na nás tím moc tak nezáleželo. Ale kdežto tady byli vyškoleni, že jsme zráci, že jsme chtěli, že oni říkali, že jeden vrah zabil jednoho člověka a my jsme chtěli vyraždit celý národ. Takže podle toho jsme byli zločinci v jejich očích. Ty policajti byli tak vyškolení, že jsme zločinci a že nejsme politický vězni. Až Zápotocký teprve řekl, že politický vězni musí být propuštěni, poněvadž dostali moc nebo neměli dostat vůbec nic. To tenkrát prohlásil v rádiu, to jsme poslouchali. To nás museli pustit jeho projev. No, to není nikde v historii, historik žádnej to nenapsal tohleto, ten projev toho Zápotockého. Protože on totiž by jim to nevotiskli, protože to, co dělali špatného, tak to ještě zveličili třeba, nebo přidali. Ale co udělali dobrýho, o tom se nesmělo mluvit. Tak já jsem tenkrát to chtěl dostat do tisku hned a oni říkali, to ti neotiskneme, oni vymysleli, že jste tam byli na rekreaci v tom kriminále. Takže tohle se nedostalo, jedině v těch mých pamětech to je napsané. No akorát o tom ví velitel toho, no, na ministerstvu Eda Stehlík, ten historik, tak ten to ví, jak to bylo i v tom Karlíně a i to všechno jako jemu známý. No tak. Ale taky se to nikde neobjeví, pač to trvá tohle, že se to nikde nepíše.
To nemůžou přece. A historik má, se zajímat v obě strany, i pro, i proti. Jinak to není historie, jinak je to Jirásek. Když jsme se vrátili tak z basy, tak nám nabízeli, že si můžeme vybrat zaměstnání. Buď to doly, anebo stavbu. Tak těch dolů už jsem měl dost, tak jsem se přihlásil na stavbu. No a tam jsem dělal zatím pomocného dělníka, že jsem si pak jsem chodil na kurzy a pak jsem dělal mistra, pak mi to předávali. No ale 40 let jsme tady žili, tak každý musel něco dělat. Takže jsem byl u pražského stavebního podniku a dělali jsme prohrad pro prezidenta vybavovali ministerstva, ovšem stavebně, že jo. No, jak se říkali, že každý musel někde být zaměstnaný. Tady bylo o to, kde, jestli byl vedoucíma, nebo kde čekal. Já bych se vás chtěl zeptat, jaký máte životní hodnoty? Jaké hodnoty jsou pro vás důležité v životě? No já jsem byl z rodiny věřící, tatínek byl věřící, tak jsem byl vychovaný nábožensky. Takže jsem chodil ministrovat jako kluk. A v té době tenkrát byl nějaký páter Klement, který založil Legio Angelica. To byl spolek ministrantů. A setkal se s náčelníkem maďarských skautů, doktorem Totem, to byl biskup, samozřejmě skaut, tak když se někým sejde, tak začnou, nakonec se to zvrhne, že začnou o skautování. A tak začal se ho ptát, jestli zná skauty, a on říká, jo, to je, když se chtějí rodiče zbavit dětí, tak je šoupnou ke skautům. A to je samá lumpárna, samý běhání po lesích. A říká, a oče, a viděl jste někdy skautský tábor? No, neviděl. A viděl jste, já jsem biskup doktor Tihamer Tod, četl jste něco o něm? Jo, od vás, všecko i v němčině. Tak to, co jsem psal, tak to jsou zkušenosti ze skautských táborů. No tak to jo, tak pojďte se podívat, odvez ho zrovna na GDL do Maďarska. Tam byly skautské tábory. A tam přijel nadšenej a hned za svojí síkem nastoupili a udělal z těch ministrantů skauty. Tak jsem se stal takhle skautem. Takže jste se stal skautem skrz to, že jste byl ministrant. A vyhrál jsem kroj. On byl totiž tenkrát byl, tatínek mi kroj nechtěl kupovat. Říkal, s malejma dětma si udělej něco pořádného. Tomu nevěřili ty starý lidi. Jako Švojšíkovi nevěřili Sokolové, taky nechtěli žádný skauting. No a takže vlastně byla soutěž propagační taková a první cena byl skautský kroj a já jsem tu soutěž vyhrál, tak jsem začal skautovat. A to vám bylo kolik let? 17. 17. No. 17. Aha. A jak vás skauting ovlivnil v životě? No, celý život. Celý život skautuju. Skautuju pořád. Ano, a když jsme byli zakázaní, tak jsme se scházeli ilegálně. Když nás rozpustili, tak někteří oddíly stoupili do svazu turistů. A někteří skutečně taky k pionýrům. Ovšem dělali to tam tajně skauting, takže když jim na to přišlo, tak je pozavírali. Takže bylo hodně skautů tenkrát zavřeno za ilegální činnost. No a který zůstali, tak těch bylo málo, no, většinou samostatně. No, když si vezmete celých svých 100 let, 101 let, to je krásný věk,
Tak co je váš recept na dlouhověkost? No tak já nevím, jestli je to tím, že jsem byl s dětma pořád s malejma, já jsem měl, nebo je to tím, že jsem zůstal pořád mezi nima, a jestli je to tím scoutingem taky, no ale já jsem nejstarší scout. Aha. Ale myslí vám to jak dvacátníkovi. Prosím? Že vám to myslí jak dvacátníkovi. Že máte hlavu ještě, že vám to dobře myslí. No já, no tak někdy. Všechny ty jména. Někdy si musím vzpomínat. Když se rozhovořím, tak si vzpomínám přitom na ty jména. Tak já se... Ale je to tím, že se s tím zabývám. Já jsem už druhý paměti jsem napsal. V roce, když k svýmu století jsem vydal knížku Vzpomínky na mýho tatínka. A ty jeho vyprávění z války, ještě z Rakouska vyprávění. No a za rok na to jsme vydali teď moje paměti. To je můj životopis vlastně na Žižkově, od Žižkova to začíná, kriminál a čino. No to je velká, to je asi 300 stránek, to je veliká knížka. Ale já jsem to nechtěl tak veliký, to ta redaktorka měla moje záznamy, tak to tam dávala ještě, co jsem jí nenapsal. Já jsem jí dával nějaký CDčka, něco jsem už měl na CDčkách. Já jsem totiž před 20 lety, jo, před 20 vlastně začalo počítače, to je asi tak 20 let. 20 let, no. Že jo. No takže vím, že můj kluk je notář, takže to měl ještě ten AMI Pro. A tak jich měl asi 5 a to vyhazoval. Já říkám, a to budeš dávat do bazáru? A říkám, to se vyhazuje, to nikdo nechce. Já říkám, hele, tak mi ten jeden dej, já ho budu používat jako psací stroj. Takže mi to dal opravil a tak jsem začal se učit jako na psacím stroji. Tak všechny ty záznamy jsem si pak přepsal na to, takže proto jsem ty záznamy měl. Ovšem, o většinu jsem přišel teď při tom požáru. To možná řekněte, jste před Vánocema, vám vyhořel byt? To bylo 19. prosince mě to vyhořelo. A já jsem říkal, že to je od elektriky, ale oni to nechtěli uznat, protože by to, já nevím, z jakého důvodu to udělali, že to byl požár, kvůli pojišťovně asi. Asi to hradí pojišťovno takhle, aby to asi platil stát, nebo já nevím proč. Říkali, že to bylo od círky, já povídám. Na stole byly svíčky, byl tam věnec a byl zasnutý. Takže kdyby to bylo od svíčky, no, ale oni říkají, že když jsem to zapaloval, ty svíčky, no a potom, že si jsem to zhasnul, a to já jsem to nezapaloval. Takže mě musel od tu sirku sice jsem si zhasnul, ale že prej ta špička doutná, i když nehoří. Takže mě prej upadl ten kousek a že od toho chytlo. To bylo hořlavá taková deka na gauči. A jste tam málem uhořel, že? No, vyhořelo všechno nábytek. V obrazy mě vyhořely ty, co byly volej. To bylo asi 5 obrazů. To, co jsem měl u mě v ložnici, tak to mám. To mám tadyhle. Tadyhle to je syn. A to ještě neměl fousy. Teďko si každý nechá fousy. No. Vy jste to přečkal na balkoně, ten požár. Na balkoně jsem hned volal z dolu a hned zavolil hasiče. Jen abych to tam udusil, býval. To nešlo, já jsem tam chtěl dovnitř a chtěl odevřít dne a holem jsem se vrátil a na balkon. Já už jsem žádný oheň neviděl, jenom kous. Ono to doutnalo vlastně. A to je rozpálený ten kous, ten ničí ještě víc nad jak oheň.
Ale na stole to zůstalo, to se neschořelo a tohle bylo vedle stolu, byl gauč, no a ten schořel a i to co, celá stěna, co bylo na ty obrazy a ten nábytek, co byl tam. Já se vždycky ptám na takovou filozofickou otázku, v čem je podle vás smysl života? Smysl života, v čem je? No, já jsem se učil vždycky podle malých dětí. U skautů podle těch dětí. Já jsem byl vlčata, to byly do 12 let. Mm-hmm. A tak jsem se taky ptal toho jednoho, k tému bylo asi 7, proč je skautem? A on říkal, abych činil dobro. Tak jsem říkal, tak na každém školení říkám, žádný velký řečí, zákony a slib, ten malej nám to vysvětlil. Mm-hmm. Takže činit dobro. Naší snahou nejlepší vůči, že měli zákon v zákoně. No, ten váš život byl... A ten zákon skautský je vlastně ta činnost. Pomáhat, denně dobrý čin a pomáhat tam, kde bylo potřeba. To bylo vlastně tady tenkrát nejvíc bylo potřeba pomáhat Židům v té době. Tak proto jsme se soustředili na to. A měl jste strach? No, ani ne. Ani ne. Ani ne. Ani tak na to... No, to bylo začátky, ono se na to moc nemyslelo. Nikdo nečekal, i když nás zatkli, tak jsme nečekali, když jsme byli na Pražský 4, na Bartolomějský, tak ten sál, v tom sálu nás bylo 32 a v rohu záchod. To bylo jako obývací záchod spíš. A tolik nás tam bydlelo, takže tam jsme taky nepočítali s tím, že tak jsme to snášeli docela dobře. Pak jsme říkali, no to tady, jak tady dlouho budu. Jenže tam jsem byl v té vyšetřovací vazbě 3 měsíce a pak mě poslali na Pankrác na 7 měsíců. Tam jsme čekali na Horákovou. Poněvadž nás ten agent se sečel s Horákovou, tak řekli, že jsme skupina Horákovia. Aby potřebovali Horákovou příkladně potrestat, tak všecko, koho našli, kdo se s ní setkal, tak je pozatýkali s celým okolím jako skupinu Horákovi. Vůbec to neví, bez vyšetřování. To bylo 40. A tak bylo asi 150 lidí a to všecko říkali Horáková. 49. rok. No. Tak my jsme čekali, až ji odsoudili, tak pak jsme byli. Taky jsem se na Pankráci sešel s dalšíma popravy, který přišli na popravu, ten Záviš Kalandra. To byl komunista, ten byl s Horákovou taky, ale byl to komunista. Já mu říkám, hele, Záviši, oni tě, já jsem se s ní sešel v Krubu potom a říkám, hele, oni tě ty bolševici oddělají. A to seš pořád, co tomu říkáš? Říkám, já umřu jako komunista, protože tohle nejsou komunisti, to jsou zločinci. Tak asi jim to řekl, asi když ho oddělali. Ale to byli lidi, kteří byli z ústředí toho z komunistického. Oni taky tam s tím všichni nesouhlasili, s tím, co se dělalo. Ale on tomu věřil, no, on to chtěl dělat jinak. No. No, ale tak já si říkám, komunismus jinak dělat nejde. To nejde jinak dělat, ale že tomu někdo tomu ovšem věřil, no. Tak jste... Třeba farář Stýna Jiří Reinsberg a jeho bratr zemřel v koncentráku jako komunista. Za komunismu ho zavřeli. Takže jako... A nic o něm neříkal špatného, říkal, on tomu věřil, no. Říkal, on věřil Boha, ten věřil Stalina. A Němci ho poslali do koncentračního tábora za to. No. Já ten šel na smrt a zůstal jako komunista, nevzdal se toho. A ještě byl jeden, oni byli dva, toho druhého si jméno nepamatuju. Já jsem se šel jedině s tím Závišem.
Ale vy jste zažil to nejhorší vlastně z toho komunismu, kdy jste byl... To začátek, no, ty začátek. No, byl jsem tam v 49 do 56, do roku 56. V Uranových dolech. No, 56 nás pustili na podmínku. No ale ještě jsme dostali 5 let podmínku, tak to ještě jsem se 5 let mě hlídali ještě. No a oni nás moc nehlídali, pač tam byl velitel policie, ten za mnou přišel a říkal, já jsem novej velitel tady, tak já mám povinnost za vámi jít a já vás nejdu kontrolovat, jenom kdyby vám někdo nějak křivdil, tak za mnou přijďte. Uh-huh. Možná je to myslel dobře, byl starý pán, tak sloužil, no. Uh-huh. Nic jiného neuměl asi. Takže jste se setkali s dobrýma případama taky, lidí, kteří... A i v kriminále jsem se šel, ten byl z Karlína náhodou, ten jeden. Uh-huh. Ten jeden. A tak tím jsem se sešel a tím tomu jsem vyprávěl vtipy o policajtech. Uh-huh. A on vždycky říkal, proč, když čekal u dveří a když jsme šli ze šichty, tak jednou říkal, proč za mnou nepřijde si popovídat? A ten on viděl, že jsme z Kalíňáci, jo. Uh-huh. A já povídám, no jo, ale co? No jo, tak co je novýho? Já povídám, no vy jste z Kalína, tak znáte památky, víte, jak je u Prašný brány ten kostel, tak tam je socha svatého Judy Tadeáše, tam dávají lidi cedulky na vyslyšení prosby. Tam, ještě jsou tam pořád vylepeny. A on říkal, Marek, co mě budete povídat o kostele? Já povím, no to je historie, to je památka, to určitě znáte. A povídá, no to tam stáli dva příslušníci a babička, to je jako vtip, jsem mu vyprávěl. Babička říká, svaté jedno Tadeáši, ty jsi mě vždycky vyslyšel, mě je zima a já nemám na uhlí, já potřebuju 100, abych si mohl koupit uhlí. Já bych onemocněla a umřela bych. A teď ty dva příslušníci říkají, soudruhu, kolik máš? Tak dávali dohromady a dali dohromady a skrát 80 korun víc u sebe neměli. Tak to tam dej za tu sochu. Tak to položil za tu sochu a babička říká, já vím, že na to uhlí mě seženeš. A šla a počítala, říká, 80 korun, tak svatý Jude Tadeáši, děkuji ti za ty peníze a po druhý mi to po takových zlodějích komunistických neposílej. Oni mě okradli o 20 korun. Ale vštěp, a on říká, jak to mluvíte o příslušníku? To byli hodný hoši, oni dali se, a babička jim ještě za to vynadá. Tak vždycky chtěl, abych mu něco vyprávěl, to mu to nevadilo. Aha. Jenže jsem přišel na jiný tábor a tam náčelník mě na 14 dní do korekce. Korekce znamená 14 dní chleba a vodu. A 2 dny chleba a vodu, na 14 dní tedy 2 dny chleba a vodu a 3. den poloviční stravu. To jsem byl asi 3x od něj. To záleželo všechno na tom, co tam bylo za lidi. Mm-hmm. Takže to neměl smysl pro humor. No, to potom, když Zápotocký nařídil, že nás musí pustit, tak mě musel pustit. Mm-hmm. Tak mu nic nezbývalo, jinak jsem tam byl, měl jít 2-3 roky dřív. Já jsem měl navrženo právě od tohohle toho Karlíňáka, že mě navrhne propuštění, že budu propuštěný dřív, takže já jsem měl jít, na polovičku se mohl jít domů. No, jenže on, jeho přestěhovali a mě taky, že tam bylo jiné vaření. A jak pro vás byla důležitá víra? No pro mě je to jako normální. To víra pro mě znamená, že existuju. Existuje svět, existuje vesmír, to všechno je nepochopitelné. Tak je tady taky nějaký zákon, který nepochopí. A to je, někdo říká náhoda, někdo říká Bůh, že jo. Jak říkal Einstein, říkal,
že je to jednodušší. Někomu někdo, že si vybere, že je všechno zázrak, anebo že je všechno náhoda. A ten, kdo si vybere, že je to zázrak, tak že je ještě spokojenější. A víra vám pomáhala třeba v těch? Víra pomáhala vždycky. No, vždycky jsem z toho dostal. A taky jsem se mohl sám poradit. A pak my jsme měli mezi skautama, máme taky kněze, že jo, tak s těma, to byli kamarádi, tak s těma jsem se rozuměl. No a jak se díváte na dnešní společnost? No jo, tak prezident je tak jenom člověk, já mám taky kamaráda, který chodí do kostela tady na Spořilově a je to Slovák a dělá kontrarozvědku. On říká, já jsem špion. Říká, že rovnou to řekne. Kontrarozvědku už dříve a tak zůstává tam pořád dál, takže se s těma prezidentama zná a zná se s tímhle prezidentem taky si tykají docela. A já jsem říkal, a co Miloš? A on říkal, jo, Miloš si nechá od každého poradit, ale ptá se, jen mě poraď, co říkáš, co mu dle, tak on se prý nechá od každého poradit, ale udělá to stejně jinak. No, to je on. No, tak teď se kamarádi moc se Sovětama, ale ne, s Rusama tedy, ale nevím proč, on v tom má nějaký důvod asi. Asi si myslí, aby jsme měli klid. Aby měl nějaký, no, kdo pak ví, proč to dělá. A vy si myslíte, že se dá věřit? Nevím, já se jim věřit nedá, ale oni možná nevěří, ale stýká se s nima, aby se něco dozvěděl. Ještě jsem se chtěl zeptat, co vám udělalo největší radost v životě? Radost? No, tak samozřejmě největší radost mi dělají děti, ty pravnuci ještě. Tak to je nejhezčí, no. Tak jo, tak já vám moc děkuju za příjemný rozhovor, děkuju moc, no. Vážím si toho. Děkuju a přeju pevný zdraví. A moc vám děkuju, že jste s náma sdílel vlastně svůj příběh a myšlenky, takže díky moc. Já vám děkuju. A s vámi se loučím. A u dalšího dílu na viděnou. Díky.